Já jsem pan King Kong ve fotbale. To je největší frajer, co tady může být. Přišel až z České republiky, tady kousek od baraku z Českého majáku. Český maják. To je frajer. Taká sračka, ale podělal si ho aj stromej. A to nežije. Jede. Messi! Odhodil hráče. To je kokot, vidíte to, jak on tam kope? Hej, ale to vymáš toto. Jo, puska. To je největší páro frajerí, to může být. Já jsem Patrik Toráč a natáčím tady telefon, teda Vaška Pindula. Jo, dívejte se, abyste mi věřili, že mám takovou ruku. To stačilo, ne? Stačí! Já červená. Dobré. To můžeš zimit. To se nám nepovedlo.